Vážené lékařky, vážení lékaři, dovolte mi, abych vám představila náš elektronický receptář individuálně připravovaných léčivých přípravků iplprecept.cz. Jmenuji se Silva Klovrzová a pracuji jako lékárnice v Institutu klinické experimentální medicíny v Praze a zároveň vedu katedru farmaceutické technologie a kontroly léčiv na IPVZ. Právě zde na půdě IPVZ zhruba před 4 lety, v době největších výpadků HVLP, jsme se s kolegy lékárníky technology domluvili na vytvoření elektronické databáze magistrality receptur, která by byla volně přístupná vám lékařům i nám lékárníkům a sjednocovala by magistrality receptury napříč celou republikou. Projekt vznikl ve spolupráci s Českou lékárnickou komorou, která tento receptář garantuje a financuje. Jaké výhody má IPLP pro vás, pro lékaře? Jedná se o alternativu k registrovaným lékům, především pro pacienty se specifickými potřebami, kdy neexistuje hromadně vyráběný léčivý přípravek. Uplatní se i při výpadcích vybraných HVLP, kdy máme k dispozici surovinu a jedná se o jednoduchou lékovou formu. A IPLP vám umožňuje například pediatrům individualizaci dávky nebo dermatologům kombinace u jiných účinných látek a jiné koncentrace. Co je velkou výhodou pro vás, pro lékaře, je, že nemá preskripční ani indikační omezení s výjimkou léčebného konopí. Pro pacienty pak je výhodou většinová úhrada z veřejného pojištění. I přes tyto všechny výhody je nutno HVLP vždy upřednostnit, pokud je k dispozici. A nyní se již pojďme podívat na iplprecept.cz. Nejprve musíme odkliknout, potvrdit, že jsme odborníci ze zákona a jsme tedy na naší úvodní stránce. Zde bych vás ráda upozornila na kontaktní e-mail, přes který s námi můžete rovnou komunikovat, iplp@lékárnici.cz. Žádná další registrace tady není potřeba a můžeme vstoupit rovnou do receptáře. Receptury zde jsou primárně řazeny podle abecedy v prvním sloupečku, kde jsou názvy v souladu s českou lékopisnou terminologií, to znamená čípky, krémy, masti až po zásypy. Celkem máme v receptáři 250 receptur nyní. V druhém sloupečku jsou synonyma, názvy v latině a nebo názvy registrovaných léčivých přípravků HVLP, pokud se jedná o náhrady. Vyhledávač prohledává podle názvu v těchto dvou sloupečcích. To znamená, že můžete napsat třeba účinnou látku, nystatin a vyfiltrují se vám všechny receptury s obsahem nystatinu. Další možností, jak vyhledávat v receptáři, je pomocí klíčových slov, například zkratka HVLP. Tím se nám vyfiltrují všechny náhrady HVLP, které jsme dali dohromady. Celkem je to přes 72 receptur. A máme tu uvedeno, zda se jedná o náhradu pouze při výpadku daného HVLP, to je například příklad Rectodeltu, kdy ho nemůžete předepisovat nyní, kdy třeba není ve výpadku. A pak je možnost, že je tam napsaný ukončení dodávek HVLP do České republiky anebo ukončená výroba. To je příklad třeba Torechanu, čípků, které můžete předepisovat bez omezení. Dalším klíčovým slovem, podle kterého můžete vyhledávat, je pediatrie třeba. Tam se vyfiltrují všechny receptury, které jsou určené dětem, to znamená čípky s domperidonem, s dexametazonem, suspenze s nitrofurantoinem, omeprazolem, ondancetronem a další. Dalším způsobem, jak se v tomto receptáři dobře zorientovat pro vás, pro lékaře, je seřadit si receptury podle indikační skupiny. Normálně od A po Z, analgetika, jde přes antiemetika, dermatologika až po vitamíny.
A nyní se teď pojďme podívat už na příkladu, jak se dá prakticky s tímto receptářem pracovat. A nyní máme tedy výpadek Bactrobanu, tak se podíváme na náhradu Bactrobanu masmopyrocínem 2%. Vás, lékaře, zajímá především předpis, který je uveden v současné lékopisné terminologii a ten si můžete buď vyexportovat do PDF, to si potom uložit nebo vytisknout, anebo zde můžete tento předpis skopírovat do schránky, je to jako Ctrl+C a potom normálním vložením Ctrl+V, ať už do vašeho softwaru lékařského nebo do e-mailu nebo kamkoliv, tak si ho uložíte. Před vlastním předepsáním je nutno doplnit signa, informaci o dávkování pro pacienta. Pokud byste potřebovali jiné množství, tak není problém pronásobit, jenom nezapomenout pronásobit nejenom tu finální množství masti, ale rovněž ty jednotlivé účinné a pomocné látky. Hned pod předpisem je uvedena informace o úhradě pojišťovny, v tomto případě je přípravek plně hrazen pojišťovnou. Další informace jsou určeny spíše lékárníkům a farmaceutickým asistentům. Vás by potom mohl zajímat zdroj receptury, v tomto případě je to SPC léčivého přípravku. Někdy vycházíme z českého lékopisu, německého kodexu nebo publikovaného časopisu. Je zde uveden i režim výdeje, zda se jedná o možnost volného prodeje, anebo je striktně vázán přípravek na lékařský předpis. A poslední je poznámka, kde tady jsou informace určené připravujícím lékárníkům, ale máme zde občas i informace pro vás, co se týče nějakých zajímavých indikací nebo dávek, zvláště pro pediatry. Všechny tyto informace, které se týkají tedy, jak s receptářem pracovat, tak jsou jednoduše shrnuty zde v nápovědě. A pak bychom se ještě podívali do novinek, kde se nám objevují receptury, které jsou většinou tak 3 měsíce staré z tohoto receptáře. Zde bych vás ráda upozornila na zajímavý krém na neuropatické bolesti, krém s amitriptyrinem a dimetylsulfoxidem, který je zapracován do transdermálního masťového základu Pentravan, který prochází kožní bariérou. Další novinkou mezi surovinami, které máme nyní k dispozici, je světlý ichtamol, ichtamolí albí. Je zde krém s obsahem tedy světlého ichtamolu. Máme v receptáři uvedeny i šampon nebo pastu a prakticky lze bílým ichtamolem nahradit černý ichtamol klasický, a to ve stejné koncentraci a ve stejných indikacích. Liší se pouze tím, že tedy nemá ten výrazný zápach a nebarví, takže to určitě výhoda pro vaše pacienty. V těch mezi novinkami máme i uvedené přípravky, receptury z léčebného konopí, ale tam se jedná spíše o vzorové receptury, jsou to tedy extrakty, tobolky, krém nebo k vaporizaci. Tam je potřeba zkonzultovat s vaší lékárnou, která bude připravovat recept pro pacienta, jaké koncentrace THC a CBD jsou momentálně k dispozici a podle toho tedy ten recept předepsat. Konopí pro léčebné použití sice spadá pod IPLP, ale řídí se ještě konopnou vyhláškou a z toho vyplývá i preskripční a indikační omezení. A na závěr jsem si nechala záložku o nás. A tímto bych chtěla poděkovat svým kolegům, farmaceutickým technologům, příznivcům naší katedry, kteří na receptáři se aktivně podílí, zkouší nové receptury v praxi a dohledávají validní zdroje informací. Pracují především v nemocničních lékárnách nebo v lékárnách se soustředěnou přípravou IPLP.
Právě tyto centralizované lékárny mohou dodávat IPLP prakticky do všech lékáren v České republice, čím se zlepšuje i dostupnost magistraliter přípravků pro vaše pacienty. Děkuji, že jste se mnou vydrželi až sem. A ještě jednou zopakuji naši komorovou adresu iplp@lékárnici.cz, kde se budeme těšit na vaše dotazy a nápady, nebo mě můžete kontaktovat na e-mailu silva.klovrzová@ipvz nebo ikem.cz. A nyní mi dovolte, abych se s vámi rozloučila z lékárenské laboratoře. A tímto vám děkuji za pozornost a nezapomeňte se podívat na náš receptář. Thank you.